Tak teď hledáme zelenou. Jeden sympatický pán nás poslal teda tudy, ale zatím zelenou nevidím, takže se docela nabízí hláška zelená. Není. Ha! Nemohla bych dostat jednu zelenou? Zelená. Není. To já už si fakt ten řidičák udělám. Tak páč jsme úplně blbí, tak jsme neviděli cestičku. Obešli jsme si to krásně znova nahoru na trosky a zase jdeme znova dolů. Teď jsme se ptali na cestu, opravdu jsme tu cestičku neviděli, ale ona tady je. Jste si mysleli, že jsem upadl, jo? Ani prd. No to vypadlo. Úplný okno. No tak asi nemá cenu si úplně stěžovat na to značení, že jo? I když je to strašný teda, ale snad jsme ve Ktoví. Pokud teda tohle není nějaká jiná vesnička jménem třeba Předktová. Předktová, to je takový divný slovo, zkus si to říct. Předktová. Předková? Předková, jo? Předktová. Zrovna debilně vyslovuje Předktová. Tára. No, jdeme dobře, ale to ještě dolka. Kolik? Kilometr. Vzali jsme to i přes Rundzeisovo město. Ale Rundzeise jsme nepotkali. Cestou domů jsme se ještě zastavili v kolínském Futuru, kde jsme čirou náhodou viděli expozici dinosaurů, který, jak jste slyšeli, nás čeká ještě jednou, a to v Plzni, protože už pozejtří jedeme do Dinoparku a do zoologických v Plzni. A zítra máme v plánu taky jeden výlet, ale ten bude takový kratší, protože mě čeká jedno vyšetření, nicméně na to si počkejte do dalšího videa. Ale stavili jsme se taky nejenom na Čínu, teda, kde jídlo je třeba, že jo? A pití, kde máme pití, ale stavili jsme se taky pro čtení do vlaku, takže nějaká Agatha Christie, jo, M.R. Hall, neznám, to byla prostě sleva, knížka ve slevě, a Nikčata ty slevy prostě vybírá, ještě tady má jednu. Jo, ale snad se bude dobře číst a dobře cestovat. Takže tohle je konec dalšího vlogu, doufám, že se vám zase líbil, pokud jo, nechte nám like, odběr, když to znáte. Ale každopádně budeme rádi, když nás budete sledovat i dál. A třeba když nás budete sledovat na Instagramu. Ten je opět v popisku videa. Mějte se!